Tu máme pokoj, kde je tu bordel, tak to... Normální vana. Fajné. Tady se kufry dávají. Fonka to musí rychle uklidit, jinak to nemůže. No, ona se nezavřít na balkon. Tak tebe netočím, ne? Tady nabíjím počítač a tu je balkóny. Balkóny a palmy. Fajné. A tady, kdyby jsme byli čtyři, tak tu můžeme se propojit pokoj. Televize. Nádhera, jak svíňa. Ale na Tunis je to dobrý. Celkovo.